Přátelé, ukážu vám, jak získat více zobrazení pomocí TubeBuddy. Koukneme se v rychlosti, jak já používám můj oblíbený nástroj, který vám pomůže získat více zhlédnutí vašich videí. A začínáme právě teď. Takže nejprve potřebujeme se přesunout k počítači a pokud nemáte nainstalovaný TubeBuddy, můžete zdarma nainstalovat přes odkaz v popisku videa. Některé služby v TubeBuddy jsou placené, ale i bezplatná verze vám dost pomůže. Takže věc, o které se chci dneska bavit, je generátor náhledů miniatur pro vaše video, neboli thumbnail generátor. Ve studiu na YouTube si otevřete video, které chcete měnit. Kliknu tady na ikonku TubeBuddy a v menu vyberu tady thumbnail generátor. Tady se nám otevřel. Tak, mám tady v prvním kroku si vybírám pozadí. Já si chci vybrat frame z videa, takže tady si dám nějaký tady z konce. Najdu si ten konec, kam až se mi to načte. Topnu, výborně. Tady šipkama doleva doprava si můžu ještě posunovat frame po frameu. Tak, dáme continue. A v thumbnail generátoru vlastně můžete vepisovat text, máte tady na výběr ze spousty fontů, přidávat obrázky, já už tady mám nějaký předpřipravený, pak tu máte různý tvary geometrický, emoji jsou tady, pak jsou tady různý framey a dokonce tady jsou i, můžete mít i uložený templáty, který jste dělali už předtím a vyvolat si je a patřičně je poupravit. Takže já tady jenom v rychlosti si ukážeme, abyste viděli, jak to funguje, jak tvořím náhledy na kanál, je to velice, velice jednoduché. Tak, tady si to trošičku pomenšíme, tak, středíme, no, aby mohlo být. Tady si předěláme, tady mám svoje logo, připíšeme si text, livestream, použiju jiný font, dejme tomu třeba tenhle, ten používám, tady si to takhle usadím na toto logo. Logo si ještě přebarvíme, tady si nabílíme, takhle nabídlo, tak a přes shift, takhle si je spojím oba a zmenšíme, výborně, takhle tady si hodím do rožku trojúhelník, dáme červeně, byl to čtvrtý díl, font uděláme bílé, aplikovat font, tady opět si tu čtyřku trošičku pomenším, to ještě maličko porovnám, tady můžeme ještě maličko, tady jsou takhle efekty, to přidá trošku stín do pozadí, můžeme publikovat lehce, hladíme, no, klidně ještě pomenšíme logo s tím nápisem, aby to bylo podobný, tak, krásná práce, save and publish, a tím to publikuju, pokud to musíme reloadnout stránku, tak vidíte, miniatura se nám načetla, krásná práce. Tak, přátelé, a chcete-li získat ještě více nástrojů, které vám pomohou se spoustou dalších aspektů vašeho YouTube kanálu, tak nainstalujte TubeBuddy a samozřejmě pokud se vám video líbilo, máte nějaké dotazy, pište komenty, dejte odběr a děkuji vám moc za zhlédnutí a uvidíme se třeba někdy příště. Ahoj.